Domorodé zahradba, my jsme infiltrováni. A! Ne! Ty vole, dobrý parkour! Ty kurva! Dobrý, tak teď jsem to viděl zaživa, jak to přelejzaj. Fuj vole, teď řeknu, že jdej u mě! Fuj! OK, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze hry Forest. Samozřejmě, pokud se vám tahle ta série líbí a chcete, aby pokračovala, tak samozřejmě skočte okamžitě hned z úvodu dolů, hoďte tam lajka, naperte ho tam, samozřejmě čím víc jich dáte, tak tím víc mi dáte najevo, že se vám tahle ta série líbí a chcete, aby pokračovala. Samozřejmě, pokud tomu tak je, tak můžete ji skočit do komentářů, napsat tam nějaký komentář k tomu, co se vám nejvíc líbilo a tak dále. Toť ode mě všechno na úvod a přeji vám krásné sledování a hodně zábavy. Vydrž, jo? Jdu se snažit. Nebo i nechci se mi úplně umřít. Ty ještě tady ty opice tady po mně běhají, jo. Nech mě bejt. Ne! Mám rybu, ještě se napadám. Napal to, napal to! Lol. Jaj. Já jsem nabaj ty už je tady druhej. Já nechci používat ty moderní, já už mám jen ty moderní. Aha, já jsem tady, tak to stojí nevykáceli, na to vedu to nechajný ty moc. Připočuj, nech mě bejt. No já mám překvapeníčko. Au, au, au. Jsou se držet teď na jednom místě. Tak tohle ale teda, no. Ty vole, on to buchl daleko. Legendární skvěle. Au, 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 what the fuck. Pavouk, ne! Já nechci. Arazi, tak jsi tady novej, tak pojď. Jo, začni bojovat, ne, něco dělej. Já nemám skoro nic. Dělej, bojuj, já vezmu tady toho rozhitovanýho. Mě to zabije na ránu. Ty vole, já jsem bez staminy skoro. A tady ten má málo. Pojď, pojď, regenerace. Tak 4, i ten tlučťov tady je. Jo? No tak to jako... Dělej, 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 dělej. Vydržte. Dobrý. Pojď je. Ale ne. Odebírám creepy armor. Dobrý, dobrý. Jeden už down. Jo. Já musím utíkat poměrně ten tlouštík. Ne, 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 ne. Oh, kur. Sakra, nebo žádný zápalný. Já taky ne. Jsem taky bez zápalnej. Woo! Škaredej, hnusný pavou. Oh, damn! No, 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 no! Pacha, pacha, pacha. Já to něm vím. On za tebe... Pičo, pičo, musí já bral! Já nemám staminu vůbec. Ne, jak si nevyměřuje ten pavouk, aby skočil, ne? Mrtý den. Zkusíme to, tady toho snad co panka má, hele teď. Jo, ten je nejvíc. Bacha pavouk. Já vím, já vím. Mám ale vůbec... Ty vole, burs! Pavouk! Ne, ty vole, ještě tady ten šedý vychrtlík a jde někam. Dobrý, já jsem tam to vychrtlíkal. Pohodě, nemůžu utíkat. NE! To jenom já. Ty vole, mě nabral vole, busťák, úplně. Já bych se tak po pátý od toho tlouštíka na zemi, tyjo. No super, tak mě hůj. Stala kuželky rovná. Ty vole, no tak tohle je docela kentiárna, jako. Jo, druhý velký au, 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 au. Už jenom tlouštíka, pavou. OK, regeneruju. Tlouštík už nemůže, už nemůže, už. Už nemůže, jo. Au, au, au. Já si ho beru, jo? Takže mi ukradnete šipy, jo, z toho pavouka. Nebo hej, tak toho pavu, teda toho tlouštíka, tak jemu stačí chodit akorát ze zase, on nic neudělá. No, ten bude naprkně už. No pojď, pavouček jo, už taky půjde. Už dám pavouk. Já mám staminu. Aha. Dobrý, dám. Fuj. Fuj, dobrá pavučina z něj. 4 creepy armory, tak to jo. Tak to si oh, nechám. Damn. No mě se hodí, to mě rozhadrovali úplně všechny, co jsem měl.
Mě se tady ještě vzali jeden a jeden kostěný. 2, 4, 6? Po 6 armoru jsem přišel? Bez si zapalné šipu je to celkem tryhard, no. Hej, musíme najít flare gun. Musíme najít flare gun, no. Protože ty flary, hej, to je taky celkem OP. Tak, já napnu ty koule. Dobrý. Ještě tu jednu. Hej, já mám na ruce zrovna voko toho velkýho. Foj. Voko! Tak ty jo. Jsi jinak nechutnej. Tak já tady žádný voko teda nepozoruju. Nevím, jestli ono pozoruje mě, ale... Krásný. Asi dnes je na to, nebo ne? Jo, hustý. Když na to sedl. A to jako nějak dává pírka od toho? No, no. Tam normálně jenom samo asi. Nebo já nevím, já jsem ptáka u toho ještě neviděl. No teď na to sedli. Ale... Jak se to pak jako vybírá? A jenom to normálně klikneš Ečkem. Tak tam asi ještě nic není. No, teďka se. Jsem čekal, že je to rychlejší teda. O, dva. Takhle ne, hoší, takhle ne, takhle. Lepší. Ovela lepší. Tak jakým směrem teda vyrazíme? No já nevím, do ty velké vesnice, jak jsme byli minule, bych se šel podívat. OK. Pojď a razuj. Běžím. To je nic, teď to mám vybraný. Aha. Spíš nějaký alkohol je hergot. Kufříky si ne, to nespoň. Je benzín jenom. O, látky, no jo. A žiďáka. Jsou tenisáky. O, oh, alkohol padl. Sody. Sody. Já si jdu pro mapu. To je hnedka tady. Mapa, jo. Mhm. Ty šel dolů? Jo. Jo. A máš ještě tu i ten. A... Fíj. Pás. Tady. Pak ještě musíme najít mačetu, motorovku. Mapa, jo. Oj, dobrý lak. Taky. A jsem čekal, že bude objevená teda. No, no, to si musíš sám. O kompas. To něco padá, tyhle. Okej. Okay. Drobné! Nějaké drobné. Tak asi můžeme jít zase. O, kufříky. Ty vole, borec si dobře roztřískli. Hele, lak, zase tady je pro někoho. Tady v tom zadnějším kufříku, kde, tady. Na co? Kde? No, na oheň. Kde? Jo. A jo? What the fuck, kolik tady bylo toho alkoholu? Já už jsem plnej teda. A jo. Já si vezmu. Tak můžeme jít. Jau. Je, promiň. Dalej. Promiň. Promiň. Nebo spíš jenom ty látky. A čus. Počkej, já jsem tady vylezel, teď nemůžu fajtit. Musíš mi dát chvilku. No, chvilku, no, počkej. Už mám 223 látky. Ne, ještě ne, ještě ne. Hej, zloděj, ten je můj. Moje, moje. Já už si svýho pálem, hezky. Hm.
A já jdu teda někam pro ty divočáky, jdete se mnou. A tak jako jo, já jsem teď spokojený, mám 7 alkoholů, to je krásný. To je Fortnite challenge, počkej, dát gol. Jo, nice, 1-0. Kde je tu tělo? Grace klesa. A jo, tu nejfér. Já jsem hrál fotbal teď, hit. Tady jenom mám ještě 3 normální. Au. Meu. Ne! Ne, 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 no hit, no hit, no hit, no hit! Jeden hit mi dal, a to byl ještě kostný armor. Hej, přestaň. Co je to? Tak. Kde je tlouštík? Už není. Aha. A kde byl? Já jsem si vzal. Dvě rady. Vyjde mu za zadkem. Jako smrdělo to, ale... Ale vyšlo to. Ale vyšlo to. Chceš pomoct? Tak přebírám tady na toho. Už ho nezapaluji. Jak jsem ještě sekl? Jsi hýbal ještě ne. Následujte mě, prosím. Tak. Už jdu. To se mi tam moc nechcete. To je docela jistá sebevražda, ale... No. Spíš jsem se zorientovat, kde jsme. Jo. Já jo, se jsme ztracení. Jako ta mapa je zatím jako fakt značně přehledná, no. Teda jako... On si myslí, že spotovat, no, všechno. Jako zatím je tam nakrcená chalupka, no. Pro mě pro ten alkohol. Ale špeky. Co? Já ne. Slyším. Mutanti. Co? Špeky. Já ne. Armory jdu. Špeky, já ne. To není pravda. Hele, někdo mě pomluvil. Ha, schválně, teď co ty budky. O. 10. 13. Uhu. Docela OP. Jo, dobrý. Mám první léčivý byliny. Tak jdem. A je to vodu zdal ten kokpit, než býval? Ale nevím přesně na jakém místě je v tom sněžným. Ale jako ten sněžný, pokud se nepletu, tak je tady, nevím, 0,5 kilometru. Půl kilometru, pokud se nepletu, aha. Vzdálenosti, ale... Ty vole, je tvoje takovo... info, to bude výživný, to bude hodně výživný. Docela daleko od toho. Neodebraj ty krokodýly. Ne. To je. Nech to nezabije. Hey. No to žije, no to, dobrý, na 2 hity to zabiješ, dobrý. Cože? Já už, ne, cože na 2, jo. Tak se jsme jeho pojíš. Myslím, že mývali kůži. Jo. Tak to je hustý. Cože? Já! To máma. Cože? A tady v tom lese tak jsou divočáci, nebo teda měli bejt. Zajímavá mapa. Jo, tady už je s ní. Taková hodně chudá, tyjo. Ale tady, kde jsou ty divočáci? To já furt vidím každou srnku. Já potřebuju minimálně 5 divočáků na všechno, co potřebuju. Jo, co potřebuješ? Jako tak ten rockback a pak kůží. Ještě na spíry. Vždycky na každou věc, co potřebuješ, tak potřebuješ 5 divočáků. Ne, celkově. Jo, celkově. A to, co potřebuju já. Aha. Ale divočák. Kde? Tady u mě. Ty vole. Ať jsem, ten je můj. Tady. Ten je můj. Ale já bych dole. Tak... No, já bych nevím tak, už tam mydlí. Ale tamhle druhý, počkej, tak já jsem tam. Tak já si tady to ukradnu. Co? Já si to vezmu taky, ale... A maso si z toho vezmu. Takový židiat. No. Dobrý, ale... Já nejsem židiat, ty jsi židiat. Já vím.
Hit. Tyjo, masiko. Dobrý, dobrý. No, z toho je masa, tyjo. No, výživný divočák. Hele. Jo, tady bahno. Chrochro hlava. Jú. A kde je ten kokpit? To nevím. Někde tady v zamáku. No. Tak od v údolí spadlo letadlo a doletělo až semka, ten kokpit. No, kokpit jo, oni ho dřív byl tam kousek, kde se má... No já vím, on byl dole, na tom ostrovku. No. No já vím. Tak se tady rozdělíme a prostě půjdeme hledat. Až seš si jistý, že tady je. Jo. Je v zimním. Kole, to je trošku tady, zimička, no. Já tady přespíme. Tady. Uděláme si ohýnek. Tak. Nasu to do marca. Dost dobrý. Jo, jak ho nese. Je. Yeah. To je blb. To je blb. Já si to, že tam jako už uložit tlačítko a má to bylo C jako na zničení. Jo, pane, má styky, že to mám navistit já, jo. Hej, ty vole. Má samé tam teka, no. Tak jdeme spát. A zvzíral právě taky vy vyzíráte sušák, to se nedělá. A já mám s sebou ještě další maso. Jsem taká na to. Chci sežrat, mě to nejde. Už. Bylo skoro nesežratelné. Tak jdem. Chudáci domorodci, ty jo, jim to tady rozbiješ. Třeba by se taky chtěli ohřát, jo? Ne, podle mě ne. Podle mě jo. Co, no jsem spal u ohně, asi jako. Taky jsem mokrý, jo. Tak asi počkáme, tak to uděláme novej. Ty vole. Ale mám, je to tady, přede mnou. Ta, kokpit. A jo, kokpit. Aha. Jo, vlastně tam v těch skalách je pak to. Je tam. Tam to. To facility. Flare gun. Yes. Flare gun. Ale já zvlášť k tomu zajíca. Easy. Chudák ten pilot, tyhle. Jo, ten druhý, tak ten jinak vystupoval. To jsme ne. Cože? Na tom časáku. Tyve, ten šel na Supermana z toho letadla. Pravá ruka ven. Dobře on. Aktuální pocit zima. Tyve, jako je trošku vydechlej ten pilot. Úkoly. Prozkoumej jeskyni v oblacích. Cože? Pokračuj v průzkumu jeskyně v oblacích. Ty tam je tu nahoře. Prozkoumej jeskyni mrtvých. To je ta facilita. Aktuální pocit v pořádku, dobře. Tak můžeme jít, tak si dejte někdo toho králíčka, kdo jste si to tam dal. Já jsem se zlobil. Pokračujeme v jízdě. Jo, můžu tě trefit flérou. To nic pro mě neudělá. Ne. Jo, už to ono bytý. Nepoušej to na mě. Jdem. Fuj. Rozbij to ohniště, prosím. Ty jsi paranoidní, odmete, rozbije každý ohniště. Tak už můžeme jít zpátky. K těm kancům zase. Jako rockback by bylo dobrý, kdyby se fakt měli všichni, až půjdeme stavět. Se mi zdá, že ten flare gun je menší, tyjo, než býval. Je, taky se mi to zdá. Taky strašně malička, ty úplně. Tak je mini revolver. Takže už se jde domů? A žádný aligátor. A už vůbec žádný divočák. Ale no tak. Kde jste? Já. Divočáci, proč no. Pořád tebe jako nehledám? Já pořád, kde jste a on? No my jsme za tebou. No tak já nevím vždycky. No a raz se ti snaží zavděčit, jo, a tak vždycky řekneš, kde jste, tak se ti hlásí, no. Dobrý, už mě.
Ale přestaň. Aligátor. Cože, kde? Kde? Kde je aligátor? U mě. Myslím. Tak to chci vidět. Aligátorek, jú. A jenom jeden? Zatím jo. Ne, že mi uteče teďka ty. Lol. Co? Jo. No neříkej, že se vypařil. Já se do něj pořád cekal a on se nějak rozpadl. Ale mám hlavu. Ty vole, proč ho zabíjíš? Já ho chtěl vidět živýho. No tak. To je debil. Jo, tady je další, hele. Vesnicu stejí to. To je taky to mohl kreslit nějakým lihovým fixem a netuškou, ty. Jde hovno poznat, co na té mapě je. Tady je druhý aligátor. Dva jsou tady, pojď. No tak klid, taky mě se nedělej. Já jsem na cestě. Jeden tady přede mnou. Hustý! Tak hustý. Jsem tady toho, já si vezmu toho druhého, jo? Ale ty, když ho sekneš, tak je pěkně od krve ten odsas takový. Rychlá. Musím to vidět. Hele, tam ho je další. Aha, to je dřevo. Ty jo, ale vydrží. Vydrží dost. Jo, už. Dobrý. Dobrý, mám ho. O, pavouk za mnou. Jak má to oko? To je dobrý. To ti dá jako ještě říku, že jo. Ne, to je mimino tady. Jo, tady. Ty. Já si vezmu taky z něho. No dá ti to právě Lizardi a dá ti to 4, že jo. No. No. Jsem teda čekal, že to třeba může dát kančí. No určitě no. Ale tady jsou ty mimina, už mě triggeruje. Kde? Hala, další. Tady. Asi. Au, ty kdy jeden. Hele, žerba. Tě, on to nedal one tap. Ty vole, tady byl nějaký masakr, vole, tři malí děti mrtví. Pane bože, nějaký seriový vrah tady šel. Jo, dobře si tam pochoduje. Trenkáč, ty ve, jak kde je? Oj, oj, oj. A za ním vychrtlík. To je ženská, to je. Nějaká přičmoudla. Pozor. To je čitáček. A tady to dělá nějaký lepší oheň, se mi zdá. Ty vole, Uj! No už. Haja! Super, vzal mi jeden a mám ho zpátky. Ne, vzal nic a mám ho. Těma, jak už se mě zaplňuje ten inventář, neúplně. Randál ty věci tady. Jak vypadá kompas? Hustý. Ten je pěkný. Achievement, Boy Scout. Tady jsem teďka přišel už o dva. To se mi stalo i minule, ale nebo to nejde. To je ochránci přírody. OK, dámy a páni, to by bylo pro tu epizodu všechno, doufám, že se vám tahle ta epizoda líbila, pokud ano, a já věřím, že se vám líbila, tak pojďte a naperte tam ten palec, protože dole je tam to tlačítko, že pojďte, dejte tam ten palec, samozřejmě nahoru, jo, dolů to ne, ej, to není moc dobrý, takže palec nahoru, pojďte ho tam naprát, dáme tam minimálně 300. Věřím tomu, že to tam dáme a nahypíme to tam, samozřejmě díky moc za jakékoliv sdílení a pokud nechcete se dál, ještě jste tak neučinili, tak skočte nějaký dolů tlačítko, odběr, práskněte to tam a budu se těšit samozřejmě u dalších videí nebo dalších streamů, zatím se mějte krásně a čus.